Tereza Polánská před malou chvíli prohrála v prvním kole tady na ITF turnaji Vista Prague Open 2017, když podlehla ve dvou setech v poměru 3-6, 4-6 anglické hráčce Maje Lums-Denové. Tak Terezo, co říkáte na ten průběh zápasu? Nevím, co mám na něj říct, prostě až špatný, čekala jsem, že bude hrát líp, tak to tam nahazovala, nevěděla jsem, co s tím moc, no. Udělala jsem zbytečně moc chyb, kdybych mín kazila, tak se jenom porazila, nebyl s ním žádný problém. Co rozhodlo? Byly to ty chyby? No určitě, no, ty chyby. Překvapila vás v něčem soupeřka? No, překvapila mě, že hrála už, než jsem čekala teda. Ale jako nekazila, no. Udělala méně chyb než já, no. Když pomínám to, že se tady ještě bude hrát debla, co, kde vás můžu diváci vidět v singlové části? V singlový příští týden jedu na finále Masters Optim Tour a pak ještě do toho Brna, no. Takže díky a přehoď.